V Nitre sme sa stretli, spolubratia zo Spoločnosti Božieho slova, na formačnom dni a sme veľmi radi, že pozvanie prijal profesor Max Kašparu, ktorý nám odovzdáva svoje dlhoročné skúsenosti a zároveň poznatky z psychológie, z psychiatrie a samozrejme v neposlednom rade z duchovného života. Tešíme sa z toho a veríme, že to bude prínosom pre nás všetkých. Čo by ste zaradili do budúcnosti ako dôležité pre permanentnú formáciu kňazov pre súčasnú situáciu v cirkvi a spoločnosti? Já bych doporučoval, aby jsme se jako kněží rozvíjeli taky po vědomostech nejenom teologických, ale abychom taky rozuměli trochu psychologii, psychiatrii, sociologii a těm věcem, protože žijeme v prostředí, kde tohle má velkou váhu a pokud kněz se těm věcem nevěnuje a nerozumí jim, pak je to i vidět potom v té nekvalitní pastoraci. Ako vnímate potrebu evangelizácie v súčasnej dobe? Dnes v cirkvi veľa sa pastoruje, ale čo evangelizácia? No, právě protože my té době moc nerozumíme, anebo se té většinové společnosti obáváme jim něco sdělovat, aby jsme nevypadali jako tmáři nebo jako pambíčkáři, jak se u nás říká. Čili ono to chce najít, hlásat staré pravdy novým způsobem. Ďakujem pekne a ešte jedna otázka na vás, že čo by ste poradili, ako pomáhať, dozrievať ľuďom v rozlišovaní? Lebo to je, myslím, taký najväčší úkol pre dnešného kresťana. Samotný člověk, který je na rozcestí, to nepozná sám. Na to musí mít někoho, kdo ho povede a kdo ho bude nenásilnou formou na těch křižovatkách života, na tom rozlišování instruovat. No a jsme opět u té první otázky, že dotyčný by měl mít určité vzdělání i v těch jiných než náboženských oborech, protože my nemůžeme mít na všechno jenom tu nadpřirozenou odpověď. My musíme umět taky přirozeně odpovídat. Veľmi pekne ďakujem. Ano, prosím.